Takže čus lidi, tady tým FIMU! A vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme Game of Thrones 3, finální verzi, Honza vs. Gába. Jdeme na to! Říkali jsme, že natočíme třetí díl, pokud dáte na tamtom videu 20 000 lajků, to za pár dní jste to překonali, takže pro vás máme finální edici. Tohle je opravdu poslední Game of Flip mezi Honzou a Gábou. Oba dva mají svý speciální kouče, Honza má mařase, Gába má Přemka. Jako na každý Game of Flip začínáme střihnutím, nebudeme to protahovat. Tak jdeme na to. Dneska už to vyhrál. Dáme nůžky papíru. Takže poprvý kámenušky papír vyhrál Gába. Uvidíme, jestli to bude znamení toho, že by mohl vyhrát. Protože pokud budou ostrý a budou se zase vyřazovat každým jedním trikem, tak vyhrál Gába. Tak uvidíme. Každopádně ještě si tady dáme pocity zápasníků před zápasem. Tak určitě si myslím, že je potřeba hlavně do toho dát to srdíčko. Dneska nám počasí přeje, ani nám tady neprší, takže by to mohlo klapnout. Trampolíny jsou suchý, mám i protiskluzový planošky, snad mi to nebude klouzat a prostě. Já si myslím, že ho rozsekám jako upřímně. Moje největší výhody jsou, že jsem lepší. Takže já se dneska cítím v pohodě, mám tady svého kouče. Všechny triky jsme předem přemýšleli a dneska on zadostane. Jaký jsou tvoje největší výhody na dnešní zápas? Moje výhody jsou takový, že jsem menší a rychlejší a Honza je hrozně pomalý a nic nedá. Ještě jsme vám zapomněli říct stres a dneska bude mega libovej, nebo spíš extrémně nechutný, protože vítěz, který vyhraje tuhle tu Game of Flip, tak může koupit v Mekáči tomu, který prohrál, cokoliv a může to jakkoliv zkombinovat a ten to má prostě za úkol sníst, takže tady uvidíme dneska možná nějaký McFlurry s barbecue omáčkou. Se stripsama. Ale není to reklama, není to reklama. A možná se potom poblije. Takže uvidíme. Každopádně nebudeme už zdržovat a jdeme na samotnou hru. Let's do this! Jsme dneska v Hoparéně v Liberci, takže to tady bude trošku jiný. Oba dva mají nevýhodu, že to tady nemají tolik naskákaný. Ale uvidíme, co nám ta nová arena odhalí a podle mě to bude mnohem zajímavější. Takže Gába zadává, co to bude? Takže odtamtud z rohu půjdu v Repful Hyper, Hook, Hyper, co? Pak půjdu Cheat Gainer a tady z té trampolíny. Front 540 do Double Full. Okay. První flow. Zadání. Takže flow. Takže co jsi říkal? No normálně jsme zadávali první na rozehřívačku, dáme si beko, dáme si fronta, ne? Dáme tady kombo, který už ani nezopakuju. No. Já si myslím, že se Gába vyřadí sám podle mě. Cože? Zvedne? Come on! Jak ho mohl zvednout? Na to flow. A se zničil sám. Tak já jdem na to. Oh. Mega nice, už ráno. Takže, co byla let's ta první? Go, Jen, co byla, let's go! Co byla ta první věc? Nemá šanci! Nějaký wrap, to je pro něco z Mekáče. Hook, to je z Petra Pana, já to nějak spojím a dá to podle mě něco. Něco, co Gába myslel. Tak jo, no, tak mám co se dá dělat. Jako free move camp. Gába začal hnedka z Mostra. Myslím si, že Honza od teď 3 taky nebude a uvidíme možná i druhý písmeno hned v prvním kole. Tak já zadávám, potřebuji si taky na jistotku nahrát nějaký písmena na Gábovi. Rozeběhnete se, skočíte z trampolíny, odsud. Side flip do prece na to, ale že je to Gába, tak to nemusí být ustátý. Prostě dopadnou na obě a můžete skočit už dopředu nebo dozadu. Ale dolítnou tam. Bylo trapný. Jako jo, lidi, bylo to trapný, přesně jak říká Gába, ale on to řekl na začátku, že to nemusí dopadnout. Dolít tam, plněn, splnil to si zadal. Teď je řada na Gábovi. Musí aspoň na to spadnout a dotknout se, no. No, to je zadání. Je právě pro Gábu špatně tohleto. Je víc zlej, ale... Dobrý? Sorry, když zadáš něco lehčího, lidi, tohle ještě bude ostrá Game of Flip, jo. Jsou na sebe zákeřní. Jenom jedno říkám, jo. Nikdo z vás se tady dneska nezraní. Nikdo. Zraním vás se. Takže zadává Gába. Takže jdeme na olympijský trampolín.
OK, takže tady na té trampolíně půjdu z jednoho skoku. Poslouchejte mě dobře. Backflip 720 na břicho do Codyho, do backflipu do double full. Takže to je zadání. Double full do Codyho. Úplně, mi to zadává úplně. Dívejte, počkej, dívejte, jaká už je to Stars, už se tady fotí, jo? Nemá čas ani na tu hru, už se tady fotí. To je druhý písmeno, dneska se to rozjíždí. Tak jo, křuply mi záda, odřel jsem si bradu a nos, takže fl. A bolí mě penis. Vidíte tu díru tam? To je hodně. To je zrovna taková blbina. To není blbina, to je těžké. Ne, to je blbo. Jako já vím, že v hlavě, kdybych byl v klidu, tak teda. To první z toho, kdyby no. Dali toho. Tak počkej, tak co mám teda teda? Rychlá porada. Kámo, oni se úplně ničí u toho, když tyhle co všechno zadali, tak je to bolelo, nebo se nějak narazili, nebo fakt hovada. Nemají šanci, nemají šanci, my máme promyšlený, dva dny zpátky jsme to promyšleli u Fortnite. Takže. Já zadávám. Skáčete na zádech, jdete po nohy, jakoby na ruce a kásta. Kásta přetočíte na záda, jdete ze zad, takový prostě ten backflip a potom double pull. Konec. Je to tam? Easy, pojď! Já na tady to fakt prostě kašlu, protože tady toho triku se bojím a už mi to zadal minule, takže je takový blbý, jakže teď. Minule? No. Minule ne. První flip? První flip. Ty jsi mi taky zadával v rap full, takže. Ale ne, hyper. Okej, tak follow. Follow. OK, takže můj další trik, co zadám, bude front 540 in back out. Takže Rudy in back out. Do molitanu a musíte to přetočit aspoň přes hlavu. Na kolena. Ne, no, aspoň na kolena. Nezabít se, nezabít se. Nezabít se. Zadáno, tak teď je to na mě. V životě jsem tady tu věc nedělal, vždycky jsem šel jenom prostě brandy back out, takže 180 ku 540 nikdy, takže to bude úplná premiéra pro mě. Jako většina triků od Gabry, co mi zadává. Podle mě, nemá šanci. Vrátil se a brandy back out to nebyl. Takže první pokus se nepočítá, protože už 3-6 zabával takový front do back a nic takový. Já mám problém, že 540 na záda, nemám problém přetočit, ale jakmile mám myslet na to, že potom mám udělat ještě back out, tak přesně já se tam hrozně zamotám. Vůbec ne. Je to tam, konečně, po celý tý hře teď konc, něco jsme dali, oba dva. Takže Honza nedostává písmeno a zadává, takže tady je možnost zvratu. Já vím. To je humus. Prý jsem to přetočil přes hlavu, takže dobrý. Vůbec jsem třeba nevěděl lidi, kde jsem v tom letu, ale dobrý. Tak já zadávám double gainer. Tak počkej, až to jste stát. Dobrý den, vážení zákazníci. Prosíme vás, ty, co mají žluté náramky, aby šli pryč, protože jim skončilo. Hopare, na vám děkuji za vaši návštěvu. Doufám, že dorazíte příště. Naschledanou. Tak jo lidi, já zadávám double gainer z trampolíny, normálně tý rovný do molitanu. To dáš, no, víš? Má šanci. Jo. První pokus. Nikdy jsem to takhle do molitanu z toho nedělal, takže to má. Tak jo, bohužel první pokus se nepočítá, protože to poslal hodně na hlavu, takže ještě má druhý pokus. Jdeme tam na černý trampolín. OK, tak tady půjdu front 540 a z toho dvakrát double flip. Nice.
Aj. Bylo to hodně těsný. Ale hodně dobrý. Ale je to tam. Ono je lidi blbý, že tady ta trampolína jako skáče, ale hůř než ty ostatní, třeba ty malý nebo ty modrý. Já mám ještě Honza má takovou tu nevýhodu, že jde front 540 na jednu stranu a pak ten double full trhá úplně na druhou stranu. Já jdu do protirotace, já jdu prostě front 540 na jednu a double full na druhou stranu. Ale je to tam a zadává mistr Honza. Zadávám front flip na záda na tu šikmou, ze zad na nohy, back flip a double full. Ale to bylo taky těsný, jsem šel ten backflip, jsem šel hrozně nízko a bál jsem se, abych to vytáhnul ten double flip. Mě jak letěl z toho frontflipu do zezá, pak úplně tak lehku řekám. Tak jo, první pokus. Rozhodčí má vždycky těžkou roli, protože po takových věcech potom prostě přijde hejt v komentářích, já to vím. Ten kotol tam byl, byly tam ty ruce, ale bylo to už po dopadu, kdy vlastně jakoby už by to i dál, bylo to takový jenom ze záchrany, ale nebylo to takový, že by to ten trik nebyl, takže uznávám. Nice. Gába se teďka domlouvá se svým trenérem Přémou, co mi zadají. Klepou se jim kolena jak starým babičkám. Ok, takže další věc. Co zadám, bude fullin z jednoho skoku. Musí být na nohy, na to dám, nevím. Kdo neví, co to je, tak z jednoho skoku back, double backflip a v tom prvním backflipu 360. No! Hezky, Gabo! Kámo! Ten dopad. Je to tam, no. Hlupák, je to takový hlupák, hloupej. Sice dopad jen tak, ale je tam. To jsem fakt nečekal, ale jako kdybych to věděl, tak bych ti třeba chytil a já úplně reflexem měl, že jsem takhle odskočil z jeza. Jakoby celkově z fullin backoutu strach nemám, protože jsem to skákal hodněkrát, ale nikdy jsem to nedělal z jednoho skoku. Já tam nemám strach toho, že bych to nedotočil, když se hodně rozeskáč, ale z toho jednoho skoku. Viděl jste, jak dopad Gába úplně jen tak prostě. To bylo hodně dobrý. Já zadává Honza. Tak nevíš, co by bylo? Já zadávám. Budete trampolíny, po obě nohy, backflip, vozeč, dopadnout a hvězda side. Jo. Trošku křivý, ale bylo to si jsem přejít, že dobře. Že Gába má íčko, takže to je Follow a follow i. Mrzí mě to, ale Gába má písmeno, no. Takže to, co já zadávám, je, jdete prostě takovej ne skut, ale z jedné nohy takovej skut, do toho backchiše jde, makako do korka, snad to dáno. Mezi tím makakem může být menší přestávka. Jo, to bude zajímavý. S korkama mám obecně problém, takže... Já to podle mě nezvládnu, ale tak doufám. Jo, zvládneš mi. Ne, tak... doufám, že to nedáš, ale věřím ti. Váš to. Je to buď prohrám, nebo to dám, a nevím, on to nejspíš nedá, ale jestli jo, tak pokračujeme. Na poslední písmeno, takhle riskovat. Celý tři díly, chápeš? Tak můžeš prohrát celou sérii tímhletím. Celý život. Tak ale jako Honza je starší, až mu bude 20 a nemu 30 a kolik. 40, tak si nám to dostaneš. Napište do komentáře, jestli to Gába teď jsem zvládnul. Teď jsem zraněná. Hezky. To bylo hezký, co si bude. Všichni fanoušci Gáby teď píšou hashtag Gábo, milujem tě. Dobrý, že mám dva pokusy, na to se naučit makako. Tenhle celá série Game of Flip se stává najednou mnohem napínavější, jelikož teď chybí u každého z nich pouze jediná chyba a je konec. Navždycky pro tuhle sérii.
Já půjdu pro sebe taky takový head, sice double side flip, s tím bych neměl nějaký extra problém. Ale chci zadat double side flip tý trampolíny na tu žlutou kostku nahoru. Double side flip nahoru. A musím to ustát. A musím to, samozřejmě musím to ustát. To je strašně hnusný, jít na něco vyššího, Sandy. Pak je to hnusný. To dělá lidi to triko, no. Sandy. V pohodě, ale je to prý pro něj obrovský hec, takže je fakt strašně, je to úplně vyklepaný. Pojď! Ale jsme všichni zdraví, živí. Já ani nemám, já se ani nemůžu radovat prostě. Celá série končí, kámo vypadám. Ale jo, jako vyhrál jsem to, takže dobrý. Ty hejzle, neumíš to. Malej chlapeček, naštvaný. Tak jo lidi, tohle je úplný závěr videa a závěr celý série Game of Flip. Doufáme, že jste si tu na sérii užili stejně tak jako my. Naházejte tam ještě na ten poslední díl pořádně lajků, sdílejte kámošům. A pokud chcete nějaký podobný videa, odebírejte tenhle kanál, protože budeme točit podobný série v podobným stylu. A díky moc Gábovi, díky moc Přemovi, že jste tady s námi dneska byli. A to asi tak všechno. Loučíme se pro tuhle sérii, jdeme se ještě zaskákat a na konci nás čeká trest. A jo? Jdeme na to! Jdeme se! Čus! Čus! Tak jo, jsme před mekáčem, teďka tady Gabíka, Gabriel, komolikrtýho, čeká trest, takže jdeme dovnitř, já budu vybrat nějaký srač. A zkusíš to ale. Jo, možná to i zkusím, podle toho, co namíchám. A jdeme na to. Kámo, hermelí, tady mají i hermelí. Mě nedávej. Ty nejsi hermelí? Ne. Byli bohu. Ale pak hermelí mě prosím nedávej. Vydrž. Já chci vyzkoušet nějaký věci, který vůbec. Mama. Cheese grill nate. Mně se strašně líbila ta myšlenka toho McFlurry. No. McFlurry. Tam karamel. Mňam. To je dobrý, ne? Ok, dva karamely. Zálivky. No. Tam můžu dát všechny zálivky. Krutonky. No. Já jsem ani nevěděl, že mekačme krutonky. Ještě zálivky. To je dobrý. Sírová. No. Sírovou zálivky. Olej a balsamy. Nějakou... Teď tam ještě třeba taštičky. Jo, lemončili. Tak. A dál? No, to mi do toho nedal. Kolik je cena? Takhle, 130. Hele, vemte mi cheese jen, tak ať si to můžu něčím zajíst. Dobře, že jsi takový tam cheese. Chceš dětský Happy Meal? Jo, klidně. Takže, schrnu objednávku, jo. Máme tady McFlurry s dvojitým karamelem, potom tam máme jedny krutonky, vůbec jsem nevěděl, že mekáči se nejsi nad krutonky, ale ty tam jsou taky. A jednakrát olivový olej a balsamico, jednakrát lemon chili omáčka a potom tři kousky hermelínku. A aby to potom mohl Gába zajíst, aby se mu to neudělalo úplně špatně, tak to zajíčí zem. Ještě tak, že jsme hodní youtubeři, tak tady teď chtěli byste pomoct rodinám dlouhodobě nemocným dětem, OK, 30 korun. A to tam. Tak co? Ready? Jo, já se spíš stydím za to, že mi to jdou donést, co mě budou koukat nějakého debla, že si to vím teď. Ne, je to tvoje. Dobrou. To si dí. To neřekáme. Ono by se to tam všechno nevešlo, takže musím trochu jíst. Maličko, aby se tam všechno nadspalo. Já to nebudu žlát po tobě, že se to vypásá. Tak v pohodě. To celý to nasežili, to mám říkám rovnou. Olivový olej. Co to je? Olivový olej. Není to v pořádku. Pomožte mi. Ale ještě tě chybí jedna věc. Ne, už nic. Kámo. A tohle ne. Ne, to už tam je? Hlavní
a zamíchaj to celý. To je balsamico tady to, to se dává na rajčata. To vypadá strašně. To taky. Já si dám jednou pouda a zamíchaj to. Zamíchaj to pořádně. Tak pojďme. Ještě mám ten sír zbytek. Zkuš mi to. Já to nedám. Tak to zkus, to je nejhorší věc, co jsem kdy měl. Protože jsem cítil, byl nějaký zkažený kruton. Byl tam nějaký sen a začal to pálit. On to dělej, zkoušíš. Tak abych ukázal, že taky, že prostě, že jsem kámoš tady s Gábou. Čest poraženým. Čest poraženým. Tak to zkusím taky, jo. Co jsem to teda namíchal. Dělej, dej si, to dělej. Mě vadí jenom ten zápach. No vole. Já to nemůžu vidět, vole. To je dobrou porcičku si dám. No ale nechutný, jak svině to je. Ale pokrů to. No, já to chci taky zkusit. To není jako nějaká. Jo, tak velkou. Mě strašně štalo, jak to bylo úplně masný, já jsem se tam vzal strašně moc tohle. Cože? Co? Pojď mi, tak hrozný. Cože? Cože? Ty udělám úplně znova. Jseš debil. A few moments later. Kam? Ty děláš prvně. Dobrý. To co jsi žral? To co jsi žral? To co jsi žral? Takže pravý vítěz týhle Game of Flip je nakonec Miki. Miki je taková naše popelnice. Tak jo lidi, doufám, že jste si společně s náma užili tady to video. Pokud jo, házejte lajky, odebírejte kanál pro víc podobných videí. A to je všechno, loučí se s váma tým FRIBU! Ten nejsilnější tým na českým internetu.